Ako sa vám nakrúcalo v Chorvátsku pri slnku so slovenskými herečkami? A co čekáte? Já jsem slyšel, ano, že tam přede mnou měli celkem nepříliš příznivé počasí. Ale já jsem přivezl slunko a ty 2-3 dny, co já jsem točil, bylo, jak říkají Italové, azzurissimo. Čili byly ideální podmínky. Ano, moře bylo trochu studené, ale to mi nebránilo v tom, abych si samozřejmě trošku nezaplaval, protože to je povinnost. Takže u mě to doslova, moje natáčení bylo doslova zalito sluncem. Takže já jsem tam měl opravdu pohodu. Ako se vám spolupracuje so Slovákmi? Máte to rád? Ale já si vlastně ani nespomínám, kdy jsem na Slovensku točil poprvé. Já na to přijdu, ale... A bylo to určitě v minulém tisíciletí. Ale pokud se vrátíme konkrétně k tomuhle filmu, tak jsem dlouhé roky znal Jožinka Vajdu. Musím se ho zeptat, kde jsme se setkali poprvé. Ale bylo to v Bratislavě. Minimálně takových 15-17 let, protože si myslím, že to bylo v roce 2004, kdy jsem měl tu čest, že jsem se setkal na jevišti s paní Milkou Vášáriovou. Bylo to v Praze, Shakespeareovské slavnosti, konkrétně ve hře Romeo a Julie. A shodou okolností tu hru režíroval další Slovák, pan Huba. Takže s paní Milkou se znám taky dlouhé roky. Pak jsem znal z České televize pana Koleníka a tomu jsem tady dával svou dceru Táňu Pauhofovou. Jaké to bylo pro vás hrát otce, keďže nemáte tuto zkušenost přímo v životě? No správné, ale i ve filmu jsem měl premiéru. Já jsem, pravda, vždycky hrál ty milence nebo ty manžele, ale čas pokročil a tady jsem byl poprvé otec. A říkám si, je to pořád úspěch, protože dědečka jsem ještě nehrál, ale i to přijde. Takže jste si to užívali, hej? Určitě. Je to úloha relativně na krátkom priestore, proč jste se rozhodli upřijat? Tak není to na relativně krátkom priestore. Je to malá role, je to marginální role. Ale tak, když víte, že vzal jsem to tak trošku osobně. Já jsem tam jakože žil celou dobu v Americe, protože jsem utekl od Táňiny matky, no tak jsem si ji přišel omluvit, aby mi odpustila to, že jsem žil, bych tak řekl, rychleji, lépe řečeno nezodpovědněji, což ona jako dobře vychovaná dcera, ale i ty geny tam musely hrát roli, že musela být trochu po mně, že byla smířlivá, tak to mě odpustila. No a když jsem jí zcela upřímně řekl, že pokud ti dovedu k oltáři, budu ten nejšťastnější otec na světě, tak bylo všechno odpuštěno. A vedl jsem jí k oltáři. V mém osobním životě se to nepodaří, no tak jsem si to aspoň zahrál. Krása. Co víc člověk může přát. Co jste robili, jako jste vy prežili lockdown a pandemii? Já se přiznám, mně to vlastně padlo do noty. Protože já si vzpomínám velice přesně, byl jsem v posilovně, jel jsem na rotopedu a díval jsem se na televizi, když hlásili první oficiální potvrzeného nemocného covidem. A to bylo v České republice 1. března, 1. marca 2020. A já jsem slavil 60. 20. Jsem vlastně měsíc na to, nebo měsíc a půl jsem odjížděl do Chorvatska na natáčení Šťastného nového roku. Čili mě bylo těsně před 60. jsem to točil.
A já jsem si už dlouho, dlouho říkal, že 60 je takový předěl, kdy je třeba trochu zvolnit. Čili já jsem i tak jsem plánoval, že zvolním. Čili já se přiznám, že já jsem byl jeden z těch asi mála, nechci říkat šťastných lidí, ale z mála těch, kterým vlastně ten lockdown přišel do noty. Protože to vyřešilo za mě. Protože často herec má nějaká předsevzetí a pak, když zavolá, a chceme tě a potřebujeme tě, tak stejně. Ale nic nepřicházelo, nikdo nevolal. Takže se mi splnilo to, co jsem si předsevzal a nebyl jsem si jistý, jestli se mi to podaří splnit. Takže já nežehrám a vím, že velká spousta mých kolegů, zvláště těch mladších samozřejmě, na ně to dopadlo velmi, velmi těžce a nepříjemně. Já to o sobě nemůžu říct, protože jsem to vlastně, to zvolnění svoje plánoval. Tak jste oslavili tu 60. Tam už není co slavit. Ale ne, popravdě řečeno, tam už to přesně vidíte. Když je vám 40, tak slavíte třeba sama tak, a když je vám 60, tak slavíte už ne kvůli sobě, ale kvůli kamarádům. V podstatě, takže na vaší 60 se všichni baví a vy tam přijímáte ty gratulace a ty dary a dáváte si pozor, abyste si udržela dekorum a tak. Prostě od 60 výš slavíme tato životní jubilea vlastně jenom kvůli přátelům. Děláme to pro ně. Jo? A čekáme, že oni udělají to samé pro nás. Ale osobně už není co slavit. Co jste robili v tom volně? Co máte rád? Co si užíváte? Co vám robí rádo? No tak v první řadě je to zcela prémiový a vrcholový gaučing. Ano? Ono často tomu i nahrávalo to, že prostě všechno bylo zavřeno, takže prémiový gaučing, bohužel to mělo za následek i to, že jsem, jak jsem předtím, se mi podařilo krásně zhubnout a schudnout, neschudl jsem v našem slova smyslu, to až po covidu, předtím jsem jenom zhubnul, tak během covidu jsem krásně přibral, protože jsem necvičil. No, takže to je jeden třeba z takových negativních efektů. Ale pak se mi snad podařilo trošku, každý člověk, který se dostává do let, má před sebou nějaké resty. Doma třeba. Probrat knihovnu. Vyčistit šanony od nepotřebných lejster a tak dál. Tak něco z toho se mi podařilo. No a ako sa udržiavate v kondícii? Čo robíte? Plávete? Cvičíte? No, teď se v poslední době hlavně rozhoduju, že zase začnu cvičit. Tak to je to, co pro sebe dělám nejvíc v poslední době. Máte na konte množstvo spoluprác aj so zahraničnými velikánmi, ale samozrejme aj so slovenskými herečkami. Ktorí sú vaši obľúbení? Ktoré si najviac vážite z tých spoluprác? Ale začneme ze Slovák. Tak skutečně asi myslím, že mal jsem zpátky k češtině, protože se řídím tím, víte, když jsem taky jsem často moderoval na Slovensku a snažil jsem se vždy mluvit slovensky a tak a zo všetkého má vyliečila jedna dáma, která ke mně přišla a řekla, pán Vašu, prečo si myslíte, že jsme si pozývali vás na toto moderovanie? Prostě nějakého exota a že počujeme ľubozvučnú češtinu, tak nám sem prosím neimportujte tu zlú slovenčinu, tej máme vlastnej v našej telke dosť. Takže my jsme zvedaví na vašu češtinu. Takže od té doby se tím řídím a když začnu. První velké setkání se slovenským hercem bylo setkání s Vladomillerem. A to prosím vás, někdy v letech 80,
myslím, že to bylo v roce 87, kdy jsem měl tu čest, že Vlado Miller hrál otce mé lásky, mé frajerky, kterou byla tehdy 18-letá Mahulena Bočanová. Byl to rok 87, ten film se jmenoval Chuť medu a tam jsem se setkal s Vladem Millerem. A potom to bylo, potom to bylo to setkání právě s paní Milkou a s panem režisérem Hubou v roce, myslím, 2004 na tom Pražském hradě, na Pražském hradě Shakespeareovské slavnosti Romeo a Julie. Potom to byly další setkání třeba i s panem Labudou při seriálu Četnické humoresky. Ale vždycky to byly jenom kratší setkání. Ale na tyhle setkání vzpomínám moc rád, protože jsme se vlastně setkávali delší dobu. A ze světových herců musím skutečně asi to pro mě lidsky nejúžasnější bylo setkání se sirem Anthony Hopkinsem na filmu Bad Company, u nás se promítal pod názvem Česká spojka, s kterým jsem měl tu čest strávit asi týden. A dost jsme se celkem bavili a já jsem byl už předtím jeho velkým obdivovatelem a jsem do dneška. No, takže setkání s Anthony Hopkinsem. No, ale viem o vás, že aj teraz aktuálne s Velikánom ďalším točíte nejaký seriál. Tuto kolegyňa prezradila. Už som dotočil seriál, ktorý sa jmenuje Slow Horses pro predplatitele platformy Apple TV. Tady říkám, že to bude mít premiéru celosvětovou 1. dubna, 1. apríla. No, hlavným predstaviteľom tohto seriálu je Gary Oldman. Ale já mám to neštěstí, že jsem se s Garym vůbec nesetkal na plátně. Ne, protože on je boss a na můj lov, protože já jsem tam jako hlavní padouk, tak mě loví jeho podřízení. Bohužel jsem se s Garym na plátně nebo na obrazovce se nesetkám. Ale i tak je to pro mě čest. Prostě můžu říct, že jsem v něčem, kde hraje tento taky můj oblíbený herec. A všeobecně jste boli často padouchovia a ty zvodcovia. Podívejte se na ten obličej. No, tak já ty režiséry chápu. Máte teraz aké plány? Na čo se najviac těšíte? Tak asi, no, to jsou dvě věci. Začneme tou prací. Začneme prací a to je, že bych měl v létě už od června, júna točit další český film. Bude to romantická komedie a představte si, že tam budu mít recidivu z otce ještě na milence, ale myslím si, že to je už skutečně labutí píseň. A jinak, na co se těším nejvíc, to je to, že z Bratislavy si pojedu ještě zalyžovat. Protože jsem vášnivý lyžař, takže sníh ať mizí pomalu. Na to se těším.